Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího pořadu Hvězdné rady. Tentokrát se zaměříme na období, které je od 30. března do 12. dubna. Jsme v takovém nelehkém přelomovém období. Mnoho lidí se k tomu vyjadřuje. Hledáme vlastně vnitřní klid. Hledáme to, proč jsme tady, proč jsme vůbec na zemi, proč jsme sem přišli. Takže vlastně využijeme tady tu situaci k tomu, aby jsme nahlíželi do svého nitra, abychom byli laskaví a milí na ostatní, aby jsme si všichni vzájemně pomáhali. Takže teď se pustíme do hvězdných rad jako takových a podíváme se na pondělí 30. března a na úterý 31. března, kdy je Luna ve znamení vzdušných blíženců. A to je vždycky pohyb, aktivita. A protože moc nikam nesmíme, tak může to být aktivita taky jako mentální. Čili hledáme různé informace, učíme se, studujeme, čteme knihy. V to pondělí je vlastně má svátek Arnošt nebo Arnoštka, Ernest a také Arnold. Takže když někomu z těchto lidí, jestli máme takové přátelé nebo v rodině, zavoláme, tak určitě budou mít radost. A to je to nejmenší, co můžeme udělat. Popřát někomu, ať se má dobře v den svého svátku. Když je Luna ve znamení blíženců, tak vlastně se zaměříme na dech, na vědomé dýchání. A také se chráníme více právě tu svoji respirační oblast, čili plíce a plicní aparát. V pondělí je takovým symbolem žezlo, to je silná jangová energie, kdy máme prostě, jsme takový rozhodní a ladíme se na takové vyšší vibrace, hledáme vlastně hlubší smysl našeho života a toho, co tady vlastně děláme, proč jsme zde. A v úterý 31. března je vlastně takovým krásným symbolem Fénix. A to je ten pták, který se znovu zrodí z toho popela, povstane. Takže je to proměna, transformace, něco, co musíme vnitřně zvládnout. A všechny procesy, které jsou vnitřní, ty změny, tak se pak zrcadlí venku v té hmotě v našich životech. A v úterý má svátek Kvido a Arpád, takže jestli máme tyto přátele nebo někoho známého, tak určitě jim popřejte. A vlastně takovou barvou, kterou bych mohla doporučit, je bílá, šedá, z kamenů, ten mléčný girasol nebo hematit, zvůní třeba tonku nebo mátu, a živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A máme tu středu 1. dubna, apríl. Můžeme někoho vyvést z míry nějakým laskavým humorem, žertem a tak dále. Luna je ve znamení raka ve své přibývající fázi a je tomu tak i ve čtvrtek, 2.4. Takže vlastně, když je Luna v raku, tak vždycky jsme takový citlivější, náladovější, je to ten element té vody. A soustředíme se na domov, na péči o druhé a takovou háklivější oblastí je oblast našeho hrudníku a zažívání. Ve středu 1. dubna má svátek Hugo, Veleslav a Velen, takže jim popřejme. A takovým negativním symbolem je netopír. Netopír to je náročný den, kdy teda můžeme podléhat různým prostě napětím, hádkám, nedorozuměním, takže se vyhýbáme nějakým konfliktním situacím a lidem. Ve čtvrtek 2.4. má svátek Erika a Aaron a takovým krásným symbolem tohoto dne je fontána, čili to se nám daří posilovat vztahy mezi lidmi v rodině, mezi přáteli, mezi kolegy. Fontána vlastně je takové zřídlo energie, radosti, očisty, takže to je den velmi pozitivní. A z barevného spektra můžeme vybrat třeba světle modrou, bílou, z kamenu bych doporučila amazonit nebo achát
a takovou vůní, která se hodí pro tento den, je jemná mléčná ambra nebo damašská růže a živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. A je to pátek 3. dubna a sobota 4. dubna, kdy bude Luna přecházet do znamení ohnivého lva, takže je ve své přibývající fázi a tyto dny ve lvu jsou takové aktivní a my vlastně chceme něco zvládnout, dokázat. Je to taková energie i soutěživosti, autority. V oblasti těla fyzického máme dávat pozor na srdce, oběhový systém, snažíme se nerozčilovat. A v pátek toho 3. má svátek Richard a nebo Richarda. A symbolem tohoto dne je koruna, což je transformace energie, změn a takový pohyb nějaký. V sobotu 4.4. má svátek Ivana a Izidora a vlastně takovým symbolem je právě srdce. A srdce, znak, symbol srdce, to je o smíření, odpuštění druhým i sobě, takovým uvolněním. Z té srdeční čakry vysíláme lásku na všechny strany. Všem. I těm, kteří si to podle nás nezaslouží. Ale lásku si zasloužíme úplně všichni. Z barev bych ji doporučila oranžovou nebo žlutou. Z kamenů třeba diamant herkimer, karneol a zvůní mošus. A živnou kvalitou těchto dnů je bílkovině ovocná kvalita. A je tu neděle 5. dubna a pondělí 6. dubna, kdy se Luna přesouvá do zemního, stabilního, klidného znamení Panny. Je ve své přibývající fázi a my hledáme pořádek, vytváříme pořádek, snažíme se dělat pořádek. To jsou takové zemní věci, jistoty hledáme vně i vevnitř. Symbolem neděle je kolo, čili to je vhodný den k nahlížení do našeho osudu. Děláme různá rozhodnutí. V neděli má svátek Miroslava a Mirka, takže jim můžeme taky popřát. V pondělí 6. dubna je Luna také v Panně, jak jsem říkala, ve své přibývající fázi a svátek má dnes Vendula a Venuše. Takovým vlastně symbolem tohoto dne je trubka, kdy tedy to znamená, že vlastně se více dokážeme propojit s intuicí, spojení s naším podvědomím, ale velkou funkci má i logika, čili rozum a cit, intuice, aby vlastně byla v rovnováze. A barvami, které jsou vhodné pro tyto dny, tak to je třeba zelená, hnědá, z kamenů můžeme vybrat malachit nebo jaspis. A hodí se takové decentní pudrové vůně, vanilka a živnou kvalitou těchto dnů je sůl. Tak a máme před sebou úterý 7. dubna a středu 8. dubna. A Luna je ve vahách, ve své přibývající fázi. V úterý vlastně je takovým symbolem had. A to jsou konflikty, buďme opatrní opravdu všude, kde jsme, s kým vlastně jednáme, tak buďme více vlastně ty váhy, to vzdušné znamení váh, které všechno zvažují, nám můžou pomoci v tom, že vlastně dokážeme být tolerantnější a uhladit ty ostré hrany těch různých výměn názorů prostě. Dnes má svátek Heřman, Hermína, Armín, takže jim můžeme také popřát a udělat radost tím, že si na ně vzpomeneme. A ve středu 8. dubna má svátek Emma a Konstantina a je úplně ve znamení vah a bude to ráno ve 4:34. Co bychom měli udělat? Doma určitě očistit svůj prostor, šalvějí vyvonit, a vlastně zapálit svíčku bílou nebo růžovou a zaměřit se na oblast vlastně vztahů, mezilidských vztahů.
vztahů přátelských, vztahů kolegiálních, vztahů sousedských, vztahů partnerských, všech druhů vztahů k rodičům, k dětem a tak dále. Takže nikdy tam není dost naší trpělivosti, lásky, pochopení. Na to můžeme stále pracovat, také odpuštění. Takže tento den je vhodný právě dělat takovou revizi, očistu, vlastně pochopení v těchto důležitých oblastech, kterých se nejvíce učíme. Ve středu je překrásným symbolem tohoto dne motýl a ten nám právě pomáhá k té harmonii, k obnově, k porozumění a abychom se dokázali s druhými vlastně domluvit, aby jsme dokázali druhým vyjít, naslouchat a otevřít svoji mysl i srdce. A k tomu nám může posloužit růžová barva, vlastně vibrace růžové barvy otevírá srdeční čakru, také modrá. Z kamenů můžeme vybrat úžasný kakoxenit, kterému se přezdívá Super 7, nebo hematit. Z vůní vybereme třeba tonku nebo jasmín. A živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A je před námi čtvrtek, 9. dubna, pátek, 10. dubna. Luna bude ve znamení štíra a potom úplňkuje ve své ubývající fázi. Štír víme, že je takové znamení pod vlivem elementu živlu vody. Je to takové složitější znamení, které vlastně zkoumá ve své podstatě ten smysl toho dění tady na zemi. Proč jsme tady, co tu děláme, co máme poznat, co máme pochopit, co se máme naučit. Takže štíři pod vládou planety Pluta se ponořují do toho ticha, do té meditace, do své duše a hledají vlastně to světlo právě v té temnotě. Ve čtvrtek je takovým pěkným symbolem zvon a to je posílení ženské energie, čili je to taky péče a podpora přijetí druhých, protože to ten ženský element, to je ta bohyně, která je vlastně ta, která přijímá, ta, která dává, ta, která tvoří. A v pátek, tedy ve čtvrtek je má svátek Dušan nebo Dušana a nebo taky Dustin. V pátek 10. dubna jsou Velikonoce, Velký pátek, takže to je den, kdy tedy se máme ponořit taky do své duše. Pomáhá nám v tom ta energie toho štíra a svátek má dnes Daria a nebo Dárie. A takovým symbolem tohoto dne je zrcadlo, čili to je ta sebereflexe zase. Odvaha podívat se na sebe opravdu, kdo jsem, jaký jsem. A oni nám to často odráží ty ostatní. A nejbližší lidé, kteří vlastně nám ukazují opravdu pravdu o nás. Takže tu pravdu bychom měli hledat. A Velký pátek vlastně nám pomáhá k tomu, vlastně, abychom se otevřeli, aby jsme otevřeli své srdce a svoje vědomí, aby jsme hledali tu podstatu toho bytí tady na zemi, aby jsme vytvářeli věci, které jsou dobré, aby jsme vytvářeli láskyplné vztahy, abychom vlastně hledali i svoje naplnění, čili to pracovní naplnění, ten životní plán, je to takové usebrání. No. A z barev můžeme doporučit šedou v kombinaci s jemnou růžovou, z kamenů kunzit nebo kalcit a z vůní třeba růži nebo ilang-ilang a živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Je před námi sobota 11. dubna. Luna vstoupí do ohnivého znamení Střelce a je ve své ubývající fázi. V sobotu vstupuje Venuše taky do znamení Berana, takže vlastně i ty naše vztahy se tak můžou oživit. Jo? Ten oheň toho Berana vlastně dává takovou větší rozhodnost, aktivitu ve vztazích a tak dále.
Energie znamení vlastně střelce je taková přátelská, čili ta luna ve střelci je taková jako více otevřená. Máme v tyto dny takovou jako náladu něco plánovat, být více aktivní a v tento den má vlastně svátek Ariel a takovým symbolem je zrcadlo. Zase zrcadlo, stejně jako v pátek, takže máme takovou retrospektivu, můžeme vlastně pohledět na sebe, kdo opravdu jsme. Vlastně pochopit určité věci, prosit za to, abychom pochopili, aby jsme přijali ty věci. Neděli, a to je 12. dubna, je Boží hod velikonoční. Většinou jsme byli zvyklí, že jsme byli uprostřed kruhu naší rodiny, navzájem se navštěvovali, ale i tak využijeme vlastně tento den k tomu, abychom posílali pozdravy, abychom zavolali našim blízkým, aby jsme jim dali vědět, že máme rádi, že na ně myslíme a vlastně takovým symbolem tohoto dne je pavouk. Čili ten nám říká, že se máme očišťovat, jak na mentální, tak emocionální, fyzické rovině. Nemáme nic nového začínat, takže se snažíme pouze být v přítomnosti. A svátek dnes má Julius, Julian a Zenon. A takové barvy, které můžeme doporučit v těchto dnech, tak to je žlutá, zelená, z kamenů opál nebo tyrkys, z vůní třeba mátu nebo kurkumu. A živnou kvalitou těchto dnů je bílkovině ovocná kvalita. Milí přátelé, já vám přeji a sobě taky, abychom prošli touto neúplně lehkou dobou s nějakým uvědoměním se, si toho, co je prostě důležité dál, že věci, které jsme brali úplně tak samozřejmé nejsou. Aby jsme dokázali poděkovat za to, co v našich životech je a aby jsme se těšili z toho, že můžeme být na téhle krásné planetě. Takže vám přeji pěkný čas a velikonoční a budu se těšit na shledanou.